Milí diváci, právě teď pro vás máme novinky z Hodonína. Netradiční vyučování zažívali studenti zdejšího gymnázia. Celý týden tam některé z hodin vedli zahraniční studenti z exotických zemí. Do města zavítali v rámci programu Edison. Jak se žije v Brazílii, Egyptě nebo Malajzii, se dověděli hodoníčtí gymnazisté přímo od tamních studentů. Kromě získání zajímavých informací se během jejich pobytu zlepšili v angličtině. Tito vysokoškolští studenti chodí do všech tříd na naší škole, to znamená úplně od těch nejmladších primánů, 11-letých dětí až po maturanty. Navštěvují výuku v různých hodinách od angličtiny přes zeměpis, dějepis, matematiku, fyziku. A mají nachystané prezentace o svých zemích a o těch svých zemích povídají. Edison je vzdělávací projekt, který pomáhá mládeži v České republice poznávat různé kultury. Nadšení jsou ale i zahraniční stážisti, pro které je pobyt u nás zajímavou zkušeností. Strávil jsem tady čas s místními při českých aktivitách. Třeba jsem hrál florbal, který v Mexiku nehrajeme. Byl jsem i na stadioně s atlety a na tréninku fotbalového týmu. Navštívil jsem taky muzeum a taky jsme byli v hospodě. Jak mladý Mexičan dodal, jeho země je úplně jiná než naše. Baví ho poznávat naše tradice, ke kterým patří i pití slivovice. Mexičané totiž stejně rádi popíjejí tekilu. Stážisté ale našli i další odlišnosti. Já pocházím z Tajvanu, což je malý ostrov vedle Číny. U nás je všude hodně skútrů. My na skútrech jezdíme úplně všude, ale v České republice vy tady hodně chodíte pěšky. Největším přínosem byl pobyt zahraničních studentů pro ty gymnazisty, kteří jim poskytli střechu nad hlavou. Mohli s nimi trávit celé hodiny. Například Ivana Kozlíková měla na starosti mladou Egypťanku. Dozvím se spoustu nových věcí o Egyptě. Ptala jsem se ji na vlastně průběh revoluce, která tam byla během předchozích dvou let. A dozvěděla jsem se vlastně, jak to všechno začalo. Taky něco o jejich náboženství, o jejich zvících, tradicích. Myslím, že budeme vařit dokonce egyptské jídlo. Na Hodonínském gymnáziu pobývalo celkem 6 zahraničních studentů vysokých škol. Dívky byly z Malajzie, Tajvanu, Egypta a Singapuru, chlapci z Mexika a Brazílie. Hodonínské zastupitelstvo a také rada rozhodovali o dotacích pro místní spolky. Celkem šlo o více než 1,5 milionu korun na nepřeberné množství aktivit. Zastupitelé Hodonína na svém posledním zasedání rozdělovali peníze. Rozhodli o více než 1 milionu korun, které rozdělili do 4 fondů – kultury, aktivit pro děti, životního prostředí a sociální problematiky. Rozhodovali i radní, ti o necelém 500 000 korun. Žádostí bývá vždy hodně. Co se týká finanční podpory neziskových organizací z pohledu jednotlivých fondů a grantů, ať už je to životní prostředí, sociální fond a podobně, tak bylo odevzdáno spousta žádostí, tak jak každý rok převyšovali svým požadavkem finančním možnost, kterou město dalo z hlediska celkového objemu peněz. Rozhodování bývá pravidelně dlouhé, protože není jednoduché vše projednat. Zastupitelé na to ale nejsou sami, právě naopak. Většina práce se odhrává s předstihem v poradních orgánech nejvyššího hornínského sboru. Ke každému fondu zasedla komise, nějakým způsobem vydiskutovala jednotlivé projekty a objemy finanční. Komise doporučili to, jak celou sumu rozdělit. Platí to jak pro peníze, o kterých rozhodují radní, i o těch, o kterých musí rozhodnout zastupitelé. Nejvíce peněz navrhli dát dětem, více než 500 000 korun. Přibližně 400 tisíc korun doporučili Komise pro kulturu a sociální oblast, 160 tisíc pro životní prostředí. Tak, jak to bylo komisí doporučeno, tak rada i zastupitelstvo respektovalo doporučení. Nedošlo tam ze strany rozhodování politického k žádným změnám a přesunům. Výčet podpořených aktivit je dlouhý. Peníze získají ty nejznámější a nejaktivnější organizace, jako například Centrum pro rodinu, Středisko volného času, nemocnice, Hornínský symfonický orchestr nebo Oáza. Prostředky se našly i pro historické šermíře, fotokluby, chovatele, cvičenky aerobiku nebo myslivce. Zdravé město Hodonín letos nabídne opět tradiční akce, ale i novinky. S nimi přicházejí i různé organizace, které jsou do tohoto projektu zapojené. Na rozšíření služeb se může například těšit místní Family Point. V projektu Zdravé město Hodonín je i pro tento rok v plánu mnoho akcí. Jaké to budou, o tom se všichni zúčastnění domlouvali na každoročním setkání. Účastnili se ho i zástupci mnoha místních spolků a organizací. Bylo jich téměř 40.
Cílem bylo, aby se všechny neziskové organizace i podnikatelský sektor, který spolupracuje s městem v rámci projektu Zdravé město, dneska vlastně dohodl, jaké akce, kampaně bude vlastně organizovat, kdo se chce jakou aktivitou zapojit. Mnoho z aktivit je už každoročním evergreenem, jako například Světový den bez tabáku, Den tance, Evropský týden mobility nebo Dny zdraví. Vždy se ale najde prostor pro nějaké novinky. Platí to i letos. Chceme při kampani nebo takovém celosvětovém happeningu Hodina země vyhlásit nebo přistoupit k další výzvě, která se jmenuje Něco za něco, kde vlastně jde o takovou dohodu mezi skupinou lidí a jedincem, kdy skupina lidí přislíbí nějaké ekologické opatření a jedinec za to zase přislíbí nějakou naprostou šílenost. Zazněly také novinky, například o Family Pointu, který funguje v budově městského úřadu na Národní třídě. Ten rozšíří svou nabídku, což by měly ocenit hlavně mladé maminky. U našeho Family Pointu chystáme novinku, a to přebudování základního Family Pointu na kontaktní, s tím, že tam bude fungovat 4 dny v týdnu kontaktní pracovník vždycky dopoledne a bude nabízet poradenství pro rodiny nebo možnost, kde mají rodiny mohou využít poradenství, to znamená i informace o službách, o aktivitách, případně o konkrétních akcích pro rodinu. Jde o pilotní projekt, který zatím funguje v Brně. Tamní Centrum pro rodinu a sociální péči se ale rozhodlo rozšířit ho a vybralo si právě Hodonín. Mladé rodiny samozřejmě mohly přijít žádat o radu na sociální odbor už dříve. Teď to ale bude přímo ve Family Pointu, který je uspůsoben maminkám na rodičovské dovolené. Mohou si tam dítě nakrmit i přebalit. Vážení diváci, to byla Tečka za pátečním hodonínským magazínem. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit na viděnou příště.